lidi, dneska takhle se vydáme k tomu šutru tady z lesa. A je to docela strmý, jo? Je to hodně strmý. Jen se podívejte. Tak já už jdu. Dobře, tak jako ty běž první, já půjdu za tebou, aby šel aspoň někdo vidět. I když jak vidím, tak já si napijem. Ale jedno. Hele, lidi, občas mi asi spadnete, no tak trochu, ale úplně jedno, že jakýko. Jo, hned kousek od toho. No jo, ježiš. Já musím jít pomalej, protože já nemám ruce. Mám jednu. A to není tak dobrý na rovnováhu. Tady to je nejstrmnější. Co mám říkat já? No, co mám říkat já? S mobilem v ruce. Wow. Jsem málem flak. Tady máte mravence. Jste je viděli? Wow. Wow. Počkej. Wow. Kiko, pojď sem a vezmeš mobil. Já aspoň někdy natočím. Tak, dobrý. A koukejte. Tady máme výhled. Ani, běž dolů. Běž dolů. Nepůjdu. Tam může být někde, ale natočila. tam někdo. Aby se stala jako takhle. Jo, a ještě, já něco zkusíme. Zkusíme něco. Rychle. Ty se tady slípla. Takhle to dopadá, když jsem moc zbrklý a děláte kraviny v lese. No my nejsme úplně v lese, ale skoro les, že? Tak lidi, tak čau.